Tak my jsme čekali hodně těžký zápas už jenom kvůli tomu počasí a s tím, že jsme hráli na tom druhém kurtu, kde vlastně paří slunko, je tam tak 40 stupňů a viděli jsme, známe ty Rumuny, ztí to, řežou to, ale jako věděli jsme, mysleli jsme, že to urveme už v základní době, pak možná takovou naší neukázněností se dostali do vedení, ještě jsme to šťastně srovnali a v prodloužení už je to vabank, jako, že tam je to dva body a dali jsme tu trojku my a jsme rádi, jsme vyhráli a jsme v tom čtvrtfinále. Ono tam to je strašně rychle za sebou, jako to vlastně dostaneme koš a rychle zase se vyhazuje. V té chvíli ani není čas přemýšlet o tom, jak si připravovat plány, kdo to vystřelí, tam se čeká, kdo bude volný, že to musí pálit, že jo. A tam v té chvíli jako až potom to dojde, jako že jsme dali koš, vyrovnali, protože v té chvíli to je strašně rychlý. Hned během vteřiny se to může změnit a tady to bylo vidět, vlastně už to byl ztracený zápas a zase jsme byli zpátky a ještě jsme ho vyhráli. Na to se těžko zvyká, jako se řekne 10 minut, ale ono stačí minuta, tam stačí jako se jenom protahovat na tom slunku. Rusa, já vím, že to hrajou hodně agresivně, bude to podobný, možná na tom budou ještě lepší jako dovednostně. A vlastně bude to zase o chybách, musíme to držet vlastně vyrovnaně a tam rozhodne nějaká šňůra bodu, třeba jednu minutu, jeden soupeř nedá koše, my dáme tři a to rozhodne, takže smazávej se rozdíly mezi, že třeba určitě nejsou v pětkovém basketbalu, třeba ti Rumuni by nebyli na takové výši a rozhodují maličkosti, jako že někomu padá, teďka někdo je střelecký tým, fouká, tak najednou mu vlastně tu celou tu výhodu sebere vítr, jako tady prostě strašně moc faktorů, co může ovlivnit ten zápas. Já jsem ani pořádně o těch evropských hrách nevěděl a vlastně mi volal Michal Kruk, že vlastně má o mě zájem, abych hrál. A říkám, do Baku, jakože, ty, co blbne, že? Já jsem vůbec nevěděl, že to je až v takovém měřítku, jakože to je vlastně olympiáda, jako s tím, jak tady mají všechno postavené a připravené, takže to samozřejmě už evokuje, že už to nemůžeme brát jako na lehkou váhu, když tady přijde na vás 15 lidí a fandí a vyhlašují vás a rozhovory, takže už to není jenom tak, že si jdu zahrát, abych se udržoval v kondici, ale tak jako beru to samozřejmě pořád, pětkový je hlavní, ale posouvá to samozřejmě úplně někam jinam, do jiné roviny, ten trojkový.